Vir? Vážím, v dnešní době věříš biologický válce? To věřím spíš těm pošukům, co nám volají, že někam dali bombu, a stejně je to vždycky planej poplach. Ale mám to z prověřeného zdroje. Tohle je bioložka, co se věnuje mutacím virů, má PhD ze Stanfordu, obor aplikovaná biochemie. To není o víře, ale o vědě, a ona virům rozumí. Ok, chápu, ale není to třeba touha se zviditelnit? Víš, jak tyhle mladý ženský jsou zabraný do práce, nemají rodinu ani chlapa, za každou cenu se chtějí medializovat. Sejdi se s ní a uvidíš. Stejně tohle musíme ze zákona prověřit. Ať je to radši planej poplach, než kdyby to byla pravda. Ok. Dobrý den, paní Králová. Ano, dobrý den. Dobrý den, Skalský. Kolega mi říkal ohledně nějaký možný virový bezpečnostní hrozby. Můžete to trošku rozvíst? Ano. Tady je článek z čínského vědeckého časopisu Xue. Píše se v něm o nové agresivnější podobě jednoho druhu viru. Autorka článku, která na ten výskyt upozornila, po pár dnech zmizela. Prostě se po ní slehla zem. Jsem v kontaktu s jejími kolegy a ti si myslí, že došlo k úniku viru na veřejnost. A čínská vláda se to teď snaží ututlat. Máte nějakou přímou spojitost, nějaký důkaz, že její článek mohl zajít zmizení? A ne, to bohužel nemám. Tak pak se obávám, že jsem tu úplně zbytečně. Omlouvám se. Ale může to mít silné vedlejší účinky, jako třeba zavření škol, obchodů, omezení cestování, prostě se na chvilku zastaví svět. Mohl byste třeba upozornit vládu, že může přijít nějaká virová epidemie, sejít se s krizovým štábem, varovat veřejnost. Můžu možná napsat prohlášení o tom, že jsme se sešli, ale to je všechno, co pro vás můžu udělat. Tak, aspoň tak. Tady je moje vizitka. Děkuju, ozvu se vám případně. Naschle. Díky, naschle. Dobrý večer, jste v pohodě, nechcete nějak pomoct? Tak co je dnes novýho v domácím zpravodajství? Něco z politiky, nebo co teď frčí? To se teď řeší vražda jedné mladé vědkyně. Zrovna o tom píší článek. Včera ji našli otrávenou v jedné laboratoři. OK, hele, to by mohlo prodávat. Zjistí o tom víc. Přifoukni to a dáme to na titulku. OK? Jo, a její fotku samozřejmě rozmáš. Honzo, běž se prosím tebe podívat, co si je. Pohodě. Co se stalo? Klára byla spolužačka ze střední. Pojď sem. Nazdar, Karle. Čau. Tak co se děje? Proč se tu scházíme jak nějaké loupežníci? Předevčírem po mě stříleli. Někdo mě chce asi zabít. To si děláš srandu, ne? A kde se to stalo? V Libni. Jel jsem prověřovat jeden kontakt. Všechno se semlelo po tom, co jsem měl schůzku s vědkyní Královou. Myslíš tu, co včera někdo zabil, a teď jsou to plný média? Přesně tu. Nemáš náhodou kontakt na nějakýho nezávislého balistika? Jedinej, o kom vím, je Jirka Pruner. Pracuje sice mimo naše formální zdroje, ale o zbraních víte, chlap, úplně všechno. Od té doby, co přišel ono i v Iráku, pracuje jako nezávislý balistik. Mohl by ti pomoct. Zkontaktuju ho. Díky moc, máš to u mě. A dej na sebe pozor. Čau. Thank you.
Čau. Ahoj. Hele, volám ti ohledně té kulky, co jsi mi poslal. No a co jsi zjistil? Musím říct, že docela zajímavý kousek, tohle jsem ještě neviděl. Nejde na ní ani projít balistická analýza. Radil jsem se s kolegama a pravděpodobně by to měla být nějaká speciálně upravená zbraň pro špionážní složky, takže nevím, do čeho jsi namočil. Důležitý je hlavně, že tě asi nikdo nechtěl zabít, protože ta kulka popravdě není smrtelná, je to nějaký projektil, který se používá spíš na omračování cílů, než na zabíjení. Takže bych dal ruku do ohně za to, že tě chtěl někdo spíš zastrašit, než zabít. Díky, čau. A pro moji kariéru velmi důležitý den. Hostíme tiskovou konferenci s ministry a s náměstky. Já bych byla ráda, aby z toho nebyl prostě jako nějaký problém, ok? Takže jsem si říkala, že bychom si mohli odpustit takový ty štůrový otázky. Víš co, na nic moc se neptat. Jo, já mám připravených pár otázek, ale nic závažnějšího tam není. No to je paráda, tak jsme domluvené, tak můžeš jít? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás vítám na dnešní tiskové konferenci. Ta má za cíl uklidnit veřejnost ohledně nového typu viru COVID-19. Máme tu dnes vzácné hosty. Tak doufám, že naše konference vám zodpoví spoustu dotazů, které máte a můžete se ptát, prosím. Jak se, pane ministře, rozhodnete trávit jarní prázdniny? Pojedete s rodinou na hory? Nebo budete na nějakou dobrou večeři nebo do kina? Začínáme příjemnou otázkou, děkuji za ní. Určitě se vydáme s rodinou na hory, na dobrou večeři, tak nějak, abychom si užili být spolu. V Číně je podle záběru ze zahraničních médií není nedostatek roušek a lidé si je tam vyrábí sami z dostupných zdrojů. V případě, že by se vir vyskytl v České republice, hrozil by i u nás nedostatek zdravotnického materiálu. Vážená paní redaktorko, takovéto obavy opravdu nejsou na místě. Prosím, nestrašte lidi. Šance, že by takový no podobný vir nějak výrazně zasáhl do evropského prostoru, je naprosto minimální. Navíc čínské město Wuhan je nyní hermeticky uzavřeno a čínská vláda dělá úspěšně všechna opatření, aby se nákaza nedostala za hranice města. Takže obavy jsou zbytečné. Jana Novotná, Zítra.cz. Pokud jsme materiálně závislí na Číně a ta se nyní nachází v ohnisku epidemie, co budeme dělat, až přijde epidemie k nám? Podle mého ověřeného zdroje nevystačí zásoby ve státních hmotných rezervách ani na měsíc, kde seženeme respirátory. To je věc, kterou se teď nemá smysl zabývat. Jak jsme potvrdili, tak nám nehrozí, že by nám Čína neposlala zdravotnický materiál. Teď jsme jim poslali v rámci humanitární pomoci spoustu zdravotnického materiálu. Tak očekáváme v případě epidemie, to stejné i od nich. Já vám moc krát děkuju. Myslím si, že to by mohlo být vše. Vidím, že nikdo už dotazy nemá. Tak my se s vámi rozloučíme a uvidíme se na další tiskové konferenci. Naschledanou. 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 A jen tak mezi námi, pane ministře. Myslíte, že nám něco takového hrozí? Kupte si respirátory, dokud ještě jsou. Které přijala nezvládá. To znamená, že
vyhlasuje nouzový stav, je správné. My děláme všechno pro to, aby jsme zabránili šíření koronaviru v České republice, aby jsme ochránili zdraví našich lidí. V této chvíli nemáme... Čau. Jdi ven z auta. Proč? Kvůli možnému odposlechu v autě. Na nic se neptej a jdi ven z auta. Tak co se děje? Králová žije. Byla to léčka. Museli jsme ji ukrýt, chodila po tenkým ledě. Nemohli jsme riskovat její život, stejně jako tvůj. Tak jsme vydali tiskový zprávy a rodinu i královou ukryli k nám do bezpečí. A proč jste mi tohle celý neřekli? Nemáš k tomu přece prověrku. Dostat ji i s rodinou utajeně na druhý konec světa, odpojit od všech sítí a držet ji i s ochrankou na ambasádě v Argentině, tak to nebylo levné. Ale zachránili jsme lidský život. Dopadla by nejspíš stejně jako ta čínská vědkyně. Eskorta ji teď přiváží. Dohodnul jsem ti malý překvapení. Koukni se nalevo. Něco se lidem BIS musí nechat. To, že jsou fakt dobrý. V případu Králová jsme mimovolně odkryli spoustu věcí. Máme důkazy o ruských agentech, co operovali na našem území před pár lety. Ještě než začnou titulky, bychom tímto rádi a srdečně poděkovali všem, co ve filmu Koronavir hráli a přispěli na jeho realizaci. Určitě si počkejte na konec, kde budou dvě bonusové scény. Jestli se i ty chceš zapojit do dalšího natáčení filmu nebo dalších projektů, tak se zapiš do naší castingové databáze Studio Marcus Film. Měj se krásně a budeme se těšit na place. Jsi v pohodě? Jo. Dobrý. Od rána mi není dobře, jo? Nic mi nechutná, mám horečky. Hele, co to má na sobě? To je přece rouška. Asi má rakovinu nebo něco podobného. Tak to bych fakt nechtěla nosit.